Ahoj, ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu a dnes obzvláště příznivce kolejí, železnice, všeho kolem vlaků, případně metra tramvají. No vidíte, že jsme v novém prostředí, nebo chtěl bych říct nové hry, ale nová hra je pro mě, jinak hra už nějakou tu dobu je venku, ale není to plná verze, je to předběžná verze, která se postupně teprve vylepšuje. No a proč jsem se k tomu rozhodl, že jsem tuhle hru začal, nebo teď s vámi začnu hrát, je ten, že Simrail, na který čekám, tak prostě stále v nedohlednu, stále nic. No a já už bych konečně zase rád na ty koleje a trochu něco řídil. Takže jsem se rozhodl pro tuhle tu hru. Řekneme si, o co v té hře půjde, ale pojďme se nejdřív trošku porozhlédnout tady do té budovy. Já jsem tady v rámci tutoriálu, který si ukážeme, tak jsem tady zkoušel různou chůzi, skok, nějaký skrčení, no prostě klasiku, znáte to, na klasický pohyb. A teď nám tutoriál napovídá, že si máme zajít sem do budovy, a měla by to být zřejmě nějaká vysílačka, takže uvidíme. Takže tady jsme v hlavní budově, no vypadá to tu hezky. Tutoriál nám krásně ukazuje, kde vlastně je ten náš úkol, jinak se to můžeme porozhlédnout, dokonce vidíme hodiny, máme nějaký půl třetí, tady dokonce je nějaký klíč nebo něco, uvidíme, je to tam takový skrytý. Tady máme lavici na převlíkání, skřínky, no paráda, nádhera. Takže pojďme si tady popovídat, o čem vlastně tahle ta hra je. Možná, že někteří ji znáte, pro ty, kdo ji neznáte, je to hra, ve které vlastně budeme vydělávat peníze, za které budeme si pořizovat licence, kupovat vlaky, různé soupravy, převážet různé náklady a budeme všechno dělat a řídit z pohledu první osoby, což vidíte takhle, jak se teďka tady díváme. No a tady se podíváme zřejmě do garáže, no a vidíte, dokonce už tady máme první nádhernou lokomotivu, která bude naše, kterou se budeme učit řídit, na kterou tedy budeme potřebovat získat nějakou tu licenci. Jinak, co jsem se tak na hru díval, je tady zatím jedna základní mapa, myslím si, že bude stačit, je prý pořádně rozlehlá, různě kopcovitá, no bude to zábava, bude to sranda. Pojďme tedy plnit ten tutoriál, já bych chtěl v dnešním díle ten tutoriál splnit, aby jsme pak už zkoušeli klasickou hru sami. Tak tady si to máme vzít, jasně, gečkem to máme odhodit, dobře, teď si máme vzít manuál a kolečkem, tak to je manuál na zprovoznění té naší mašiny, kterou za chvíli zřejmě budeme mít za úkol nahodit. Dobře, tak pak se na to mrknem, o čem to je. Postupně asi přímo v kabině. Tak, co s tím dál? Jo, R-kem to můžeme zřejmě položit, nebo? Ano, položit. No tak to je možná lepší, obzvláště v určité vysílačce, raději položit, než hodit. Tak a do inventáře tabulátorem, výborně, a už to máme v inventáři, a tabulátorem držet a pohybovat myší. Aha, tady dole si můžeme přepínat mezi jednotlivýma věcma. Tak to je dobře, to je parádní. Co tady je dál? A už máme teda jít se podívat tedy do našeho prvního vlaku. Vidíte, je to teda pořádný stroj. Žádná malá rachotina, takže budeme se hnedka z kraje učit na pořádném stroji.
Co se týká grafiky, tak mně se velice líbí. Jsem rád, že se mi žádným způsobem hra nějak netrhá, neseká a líbí se mi, že je to takový realističtější styl grafiky, žádný komiks nebo něco podobného a opravdu je to velice, velice hezké. No, tady vidím zřejmě sudy na nějaký olej nebo na palivo, no jsem zvědavý, jak to bude mít vlastně s palivem, jestli už tam bude palivo, má to být nějaký reálný ve smyslu toho řízení, takže uvidíme, co všechno se bude muset starat. Tak, máme tedy nastoupit do vlaku s tím, že space se skáče, to už známe z jiných her, jenom to teď musíme sladit a jsme na schodech, výborně. No a teďka tedy do kabiny, tak, dveře se dají krásně otevírat. Takže pojďme se podívat, co nás tady čeká v naší mašince. Tady další dveře, jasně. Tak, takže už jsme tady. A máme se teď učit podle toho manuálu. Dobře tedy, tak vytáhneme si manuál, čili tabulátor, aha. Jo, vlastně takhle musím. Máme tabulátorem manuál a pojďme se podívat. Takže první věc je, že musíme nahodit tady pojistky. Půjde to i s tím manuálem? Asi ne, dobře. Takže čekejte, jak to bylo? To bylo, čím jsme to mohli položit? R-kem tuším. A mohlo by to jít sem položit. Výborně. Tak, pojďme na to. První věc, teda, co máme udělat, tak máme nahodit tady jističe. Možná řekl pojistky. Ještě moment, nahoru jistič. A ten už je nahoře, že? Ano, a tím pádem se mi zhodil tenhle, dobře. Tak jsme si to trochu procvakali, ať to máme vyzkoušený. Tak, co je tady dál? Jo, já se musím naučit ten směr. Tak, potom tohle, to by podle všeho měl být starter. Až. Engine off on, ano, je to tak. Jo, to je vypnutí. No, výborně. Už nám mašinka pěkně klokotá. X-kem, že si můžeme sednout. No, zatím jsme ani nezačali pracovat, už si máme sedat, jo. Ale dobře, tak aspoň si to vyzkoušíme. Co máme dál? Strana 3. Aha, to vypadá... Počkej, teď se dobře zorientuju. To vypadá. Tady. Já se tady podívám. Reverse. Takže to je... Tímhle budeme určovat směr jízdy. Takže my... Samozřejmě pojedeme dopředu. Tak, teď bychom to měli mít dopředu. Co se tu píše dál? Tak, dál se píše, že si máme odbrzdit. A tady na budíku to pak uvidíme. Dobře. Takže. Já to tady zase položím nějak, jestli to... Proč mi to teď nejde položit? Tady to chci položit, tak. A pojďme na to. Takže tohle je vlakovka. A moment, to vypadá, že... Jo, ta je otevřená. Jasně. A tohle je přídavná. A přídavná není. Podle toho obrázku přídavnou si máme otočit do polohy. Sem, ano, už jsem to slyšel. Takže to máme připraveno a teď tady bychom měli mít na budíku. Jo, aby jsme na ten budík museli taky vidět. Kapline, to by mohlo být ono. Výborně, tak. Budík a čekejte, který to ukazoval? Velký, prostřední, malý. Či to má být tady ten? Dívám se dobře a měl by být tady vpravo. Ano, takže výborně. Breakpipe.
pipe tuším potrubí, tady je break rest, takže ano, tady to vidíme. Jo a tady je teplota motoru, takže to bude věc, kterou taky bude muset hodně sledovat, protože údajně se mašinky hodně zahřívají tady, když jedou do kopce. Takže určitě jo, co je toto? A to jsou světla. To bude ta, ne píšťala, ale no, víte co myslím? To nevím. No, to se naučíme, dozvíme určitě. Pojďme se podívat dál. Jo, tohle je v podstatě něco jako řadič. Tohle budeme určovat pohyb, tedy rychlost. Aha, tady tím brzdíme, jasně. Takže brzdit se má přídavnou. No, independent break, a tohle je plyn. No, dobře, jak jsem říkal, ta moje angličtina je trošku horší, takže budu muset i zkoušet různě kusomil, ale pojďme na to. Jo, ještě než vyjedem, co nám to ukazuje, jo, že tamhle máme jet. No, vyhybka asi už bude nastavená nějak, protože to by nám tutoriál, předpokládám, prozradil. Tak, pojďme si teda houknout a pojedem. Tak, já pojedu zatím jenom opravdu pomalinku zlehka. Takže přece jenom potřebuju se s mašinkou trošku seznámit. No krása, tady se můžeme podívat kolem nás, ale nesmíme se kochat zase příliš, ať něco neprošvihnem. Tak, a máme dojet tamhle k tomu šturcu. Tak. Zkusím dát do výběhu a budeme přibržďovat. Tak, no, možná jsem přibrzdil až příliš divoce, ale nechtěl jsem do toho úplně narazit. Tak, no. Zabržděno máme. A co máme dělat dál? Máme comms radio, čili máme použít vysílačku. Tak vylezeme ven. Tak, měl otevřený dveře. Ale to snad nevadí. Tak, skočíme. Máme nějakou fyzičku, no takovouhle krásnou mašinku, dívejte na to. Tak na té budeme asi vydělávat naše první penízky, jak to tak vypadá. No, ještě jsem mohl celkem popojet. Máme nějaké označení L034 a vidíte, je to 38 000 kilo. Takže pěkná váha, pěkná. No jo, my máme vyndat tu vysílačku, takže tabulátorem, jasně. Tady tou vysílačkou vlastně ovládáme ovládání výhybky. Jo, tady vidíme směr, to znamená, že výhybka je teďka směrem tamhle, odkud jsme přijeli. My teď máme za úkol tu výhybku zase posunout. Máme ji posunout ve směru opačném, čili nikoli teď, jak jsme byli doprava, ale máme utočit doleva. A mělo by se to dělat právě tou vysílačkou. Jo, výborně. Tak. Máme. To znamená, a teď máme teda, jo, takže máme je tamhle a opravit tam nějaký vagónek. Tak dobře, tak pojďme se přemístit zpátky do lokomotivy. Tak.
se teď nechci přesunovat, já chci tady vyskočit. Mám zavřeli dveře, jo. Nevzpomínám, že bych je zavíral. No, a my teď budeme potřebovat co? My teď budeme potřebovat zpětný chod. Takže kde pak to máme? Tak. Povolíme si přídavnou brzdu. A protože jsme nehýbali s vlakovou, tak v podstatě nemusíme na nic čekat. A hodíme si tam zase první stupeň. Pomaličku, polehoučku. Učíme se. Tak a teď, ano, vidíte, teď už jedeme díky té vyhybce tam, kam nám ukazuje tady ta modrá šipka. Takže si tady přijedeme. Zhodíme to do výběhu. Tak, já bych to možná tady teďka... zabrzdil, ať do toho nevědu, protože my tady máme nějaký úkol a pojďme se teda na to mrknout, co máme za úkol. To jsem si blbě zastavil, dobře, půjdeme tady těmi druhými dveřmi. Halo, když mi nejde otevřít. No, tak. Dá se projít, takže je to dobrý. Jo, zase máme vzít vysílačku. Dobře. A máme scrollovat. No. Vehicle. Jo, takhle, ono to není na kolejích. Takže máme stisknout levé tlačítko myši. Ještě. Aha, a je to, super. Takže takhle budeme upravovat asi, když nám vykolejí vagonky. Tak, a teď si máme vzít nějaký manuálek. A kde pak ho máme? Aha, tak zase ho máme hlavní místnosti, kde jsme byli před chvílí, tak se tam budeme podívat. A tady, ale tady nebyl předtím, to nám se někdo nachystal. Tak, co to je? Train Basic. Takže má chaba angličtina říká, že by to měly být základy základy lokomotivy vlaku nebo něco takového. Jo, aha. Tak moment. Moment, moment. Bude tak jednoduchý. Protože tohle je připojení toho vagónu. No, tak to já budu muset nastudovat trošku. Takže uděláme to tak, že já udělám menší střih. No a snad to nějak pochopím a dáme to nějak dohromady. No, tak já doufám, že trošku nějak jsem to pochopil, jak by to mělo fungovat. Tady potom v podstatě jsou i další věci, tady vysvětlení různých rychlostí a tak dále. K tomu se postupně dostaneme, já to teď nebudu úplně řešit. Pojďme si popojet s tou naší, jsem se ztratil, s tou naší mašinkou. My musíme se dostat co nejblíž, aby jsme to mohli zapojit. Jasně, možná by to šlo. Ale ať je to trochu reálnější, vyskočíme si, tak, a pojďme si mírně popojet, jenom s tím cuknout. Tak co, jo, aha, já nemám odbrzděno. To by mě to nemohlo fungovat, jasně. Počkejte, možná... No, aha. Já totiž mám strach s tím jako moc, abych si to hnedka na začátek nepokazil, že? Znáte to? Tak, ukažte.
Já myslím, že teď už by to mohlo být. Jo, teď už by to. Teď už by to bylo. No jo. Dobře. No a teď podle toho manuálu. Takže držte, já se... Jo, já se musím skrčit, jasně. Dobře. No. A já teda musím hodit šroubovku na hák. Tady je hák, tady je šroubovka. Ale jak se to... Aha. Jo, takhle. Moment. Jo, tady je. No, ale... Ne. No, nebude to tak jednoduchý. Moment. Nebo sem to má přijít? Tady na ten hák, jo, už je to ono. Tak, takže šroubovku máme na háku. A máme ji utáhnout. Jak se to utahuje. Tak. Super. Teď by tam měl utažený. Teď musíme spojit kabely. A jak? Já si tady přeskočím. Tak. Tohle je kabel, a kam já ho mám napojit? Ukáže mi to. Ha. No. Tady jsem. Jo, výborně, jako já připuju vagon poprvé, jo? Kdyby náhodou. Já jsem tohle ještě nedělal. Tak, takže to máme připojený. A poslední bylo otevřít kohouty, ale ty jsou kde? Tady. A ještě tady by někde měl být, ne? To tady, kam to tady vede? Jo, tady je. Tady je potvůrka. Tak, a už by tam mělo být? No, great job. Tak paráda. A pozor, dokonce jsme získali licenci. No tak, jdeme si pro licenci. Tak, no výborně. Takže máme připojeno. Tak jsem připojil svůj první vagón k lokomotivě. Doufám, že je to připojeno správně. A jenom mě ještě teď napadlo, že vlastně já tady asi celkem hodně plýtvám palivem. A to znamená, že já to vypnu. Tak, zabržděno máme. No, já tady vlastně se nedostanu. Se šikovně zastavil. No a pojďme na tu licenci. Kde pak ji máme? Tady, ukaž. Ano, tady jsme dostali zaškrtnout to, co už jsme se naučili. Vlož do job validátoru. Jo, validátor, takže to jako dostanu asi razítko. Jo, takhle, počkej. Congratulations, aha, ze toho padá nějak hodně, se pokazil, nebo, no dobře, tak co to tady máme, no, train driver, takže, tak co je tady, to je další nějaká licence, dobře, Erkem se to pokládalo, už vím, a toto je, DE2, to je možná ta lokomotiva. No, asi jo. Prostě máme licence. A nějaký klíč nebo co?
Čekaj, polož to tady. Jo, no, tady je klíč. Čekejte, tak já si hodím ty licence do toho, do inventáře, do kapsy. Ať to tu nenecháme. No, co tu máme teda? Klíč. To je od té skřínky, paráda. Takže máme vlastní skřínku. A otevři. A jak to mám otevřít? Jo, takhle. Pozor, pozor, to je důležitá věc. Mapa naší oblasti. A my jsme tady na tom Steel Mill, bych tak řekl. A co tu píšou? Že si to máme dát do inventáře. Dobře. Tady další nějaký manuál. To vypadá manuál tady k té budově. No, tohle už jsme použili, tak to je trošku pozdě. Peníze a tak dále. No, to si potom prostudujeme. Pojďme si to dát do kapsy, do batohu. Co je toto? Schématik. Vysvětlivky. Ajajaj. Aha, to bude věc, kterou se budu muset naučit. No, protože tady vlastně je to právě přesně o těch vyhybkách, jak si je nastavit, aby člověk jel na správnou kolej, tak to zná určitě Radovan, když zatahuje tramvaj do depa. No, tak to jsem zvědavý, jak dlouho se to budu učit. Ale těším se na to, vypadá to fakt dobře ta hra. A pozor, dokonce máme peníze, jsme dostali první výplatu asi zřejmě, nebo co. Escape. A jo, vyber peníze. Ohoho, $2000, my jsme boháči, paráda. Menu to press escape. Jasně, tady že máme mapu. Left alt. Jo, takhle, že si zablokuju mapu. Už to chápu, jo, že vám můžu něco ukázat. Tak máme je do Steel Service Pointu. Formace. A máme teda jít do lokomotivy. Dobře, tak tohle to zkováme, nevím, dá se to zavřít? No, tak nic jsme tam nenechali, tak to nemusíme zavírat. No, vidím, že se nám to uložilo, takže já si myslím, že by to byla ta správná doba pro to dnešní první video ukončit. My si ten tutoriál děláme příště, doučíme. Já si myslím, že na to seznámení s tou hrou a na to, jak to tady vlastně vypadá. To stačí. Já teda musím říct mé první dojmy, že jsou úplně perfektní z té hry. Já se na to strašně moc těším, protože i to, že tady bude nějaký ten smysl té ekonomiky, vydělávání peněz, dokonce jsem četl, že právě bude muset nakupovat třeba i palivo. Takže všechno možné, no, vylepšení a tak dále. Takže za mě paráda. Já budu rád, když napíšete i vy, co vy na to, jak se vám to líbí, jestli mám pokračovat v točení dalších dílů, protože já hrát určitě budu. Takže napište, já vám děkuji za to, že jste se tady dívali, že jste byli se mnou. Budu rád, pokud dáte vidět lajkem a komentářem, jestli se vám video líbilo. Poděkuji všem novým odběratelům, kteří přišli na kanál, a velké díky všem stávajícím odběratelům, kteří své odběry drží a tím pádem podporují kanál i nadále. Já vám strašně moc děkuju. Těším se s váma u příštího videa, ať už tady ve hře Dear Valley, a teď si uvědomuji, že jsem možná na začátku neřekl název té hry, takže Dear Valley. Budu se na vás těšit, že se podíváte i na příští díl tady odtud a
Do té doby se mějte moc hezky, budu se na vás samozřejmě těšit u jiných videí, hlavně tedy u farmingu, ale já doufám, že i vás, které baví výhradně farming, že trochu zkusíte přičichnout tady k těm kolejím, jak se říká, a že vám se to třeba bude také líbit. Takže dost řečí, už to natahuji zbytečně moc. Mějte se moc hezky, budu rád za lajky, budu moc vděčný za jakýkoliv komentář, který mi napíšete. Mějte se moc hezky a zase příště tady s naší lokomotivou. Ahoj.